Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Amerika žije předáváním úřadu novému zvolenému prezidentovi Joe Bidenovi, ale také násilným vniknutím demonstrantů do Kapitolu. Právě po něm se dějí opravdu zajímavé věci. Nejen vyšetřování jednotlivých přečinů proti zákonu, to by bylo pochopitelné, ale rozjelo se udávání lidí, kteří demonstrovali, a to dokonce i vlastních rodičů, a vyhazovy z práce za účast na demonstraci. Zdá se, že všichni lidé, kteří obdivovali dávný příběh komunistické propagandy o legendárním hrdinem pionýrovi Pavkovi Morozovovi, který udal vlastního otce a přivedl ho tak do gulagu, mohou mít radost z návratu starých časů a udavačů i vyhazovů z práce. O tom všem, ale i o dalších tématech si budu dnes povídat s Dušanem Neumannem, kolegou novinářem žijícím v Americe už více než 40 let. Dušane, buď vítán, ahoj. Dobrý den. Dušane, já už jsem se tě před několika měsíci, kdy jsme měli to štěstí, že jsi byl navštívit svůj původní domov, tak jsem se tě ptala, co se to v Americe děje. A vlastně nemohu začít jinak ani dnes, protože od doby, kdy jsme si povídali naposledy, dostala situace a atmosféra v Americe ještě zcela nové obrátky. Co se to děje s Amerikou? Já se musím přiznat, že sám to zcela nechápu. A také si musíme uvědomit, že to, co se dozvídáme, tak to se děje jen v některé části Ameriky. Že ta Amerika, které se říká fly over, to znamená, když se letí z New Yorku do Los Angeles, tak to, co je uprostřed, tak tam se toho tak moc zatím neděje. Že Amerika, nebo Spojené státy přesně řečeno, a to zdůrazním vždycky, to není jeden stát, to je kontinent. Proto ty rozdíly jsou strašně velké. Už je to vidět třeba na způsobu zacházení s virem COVID-19, kde se ty reakce liší stát od státu a někdy dokonce i okres od okresu. Proto to, co se děje ve Washingtonu, vlastně s tím, co se děje třeba v Lincolnu v Nebrasce, nemá nic společného a těch společných účastníků, dá se říct si třeba demonstrace před Kapitolem, kolik jich bylo z Nebrasky, kolik jich bylo od někud, tak to ukazuje na tu obrovskou politickou roztříštěnost Spojených států. Znova si ještě musíme uvědomit, že to vlastně vzniklo proto, že Donald Trump nebyl prezidentem ani jedné z politických stran. On reprezentoval republikány, ale v podstatě proti jejich vůli. Čili to je fenomén, který se v politice Spojených států předtím nikdy v této formě nevyskytnul. A to je také jeden z těch důvodů, proč reakce na výsledky voleb jsou tak rozmanité a někdy i tak divoké. Dušane, myslela jsem si, že tuto otázku položím mnohem později, ale ty jsi na to teď navodil atmosféru. To, že je Amerika kontinent, že jsou to skutečně Spojené státy americké, je markantní v tom, jak se některé státy vůbec třeba nezapojují tady do těchto demonstrací, protestů a podobně. Jakoby je to míjelo. Asi úplně jiné starosti mají v Utahu, Arizoně, Idahu a úplně jiné potom ve Washingtonu DC a podobně. A řekni mi, tím spíš je toto začátek rozpojených států amerických? Tuto otázku si kladu sám a obávám se, že to není vyloučené. Obávám se, že to není vyloučené. Bude to hodně záležet na tom, jak se bude chovat tato vláda, v podstatě vláda jedné strany, což také nebylo žádným modem operandi v historii Spojených států. Jak se zachová k poraženým, zatím to vypadá víceméně neutrálně, protože ta situace je úplně nová. A já, kdybych to tedy chtěl k něčemu přirovnat, a za to tedy mě asi všichni pokrokoví kolegové sežerou, tak mě to připomíná pochod černých košil na Řím 1922.
protože tady se vlastně spojuje jedna strana s největšími průmyslovými komplexy, tedy s těmi dneska nejúspěšnějšími, a s exekutivní mocí. Čili tady dochází k diktatuře médií, která díky teda technologiím nabyla vrchu třeba nad automobilovým průmyslem, pochopitelně. Čili je to takové podivné spojenectví těch lidí a těch, já tomu říkám, jakobínských vizionářů, kteří díky tomu, že ta technologie, ekonomika má tak silné zázemí, si mohou dovolit experimenty, které by u slabších ekonomik znamenaly okamžitou hospodářskou katastrofu. Dušane, když jsi připustil, že vlastně to není vyloučené, že se skutečně bude Amerika trhat, z čí strany si myslíš, že by to mohlo přijít nejdřív? Jestli to bude Kalifornie, protože když jsem se tak na ní dívala, tak ona má neustále takový pocit, že doplácí na všechny ostatní americké státy, a zároveň ten liberalismus a vlastně možná bych řekla pusté levičáctví je právě v Kalifornii asi, řekla bych, mainstreamovou doménou. Tak já si nemyslím, že to bude Kalifornie, protože ta začíná mít úplně jiné starosti, a to jsou zejména starosti ekonomické. Zajímavé je, když se podíváme na vývoj v posledních měsících, tak z Kalifornie ti nejbohatší a ty nejbohatší firmy, které vlastně tu Kalifornii živí, tak tam odsaď utíkají, protože daně v Kalifornii jsou takového rázu, že jsou téměř zničující. Poslední velikou firmou, která odešla, je Elon Musk, Tesla a X-Space, kteří se odstěhovali do Texasu. Takže Kalifornie asi bude mít trochu jiné problémy, pokud se to tedy nějakým způsobem nezastaví a ti lidé nepochopí, že volit superliberály není cesta do budoucnosti. Já myslím, že určité náznaky jsou už tím, že Donald Trump získal velký počet příznivců a voličů právě z té latinsko- nebo hispánské menšiny, která vlastně dneska není už tou typickou menšinou, protože těch Hispánců je víc než Černochů v Americe, v Spojených státech tedy. No, takže tam ten politický boj asi nebude. Já se spíš obávám toho, že ty tradiční státy, které se budou cítit, dalo by se ohrožené přílivem těch liberálů, že by se mohli stavit trochu na zadní. Nemyslím si, že by se Spojené státy rozpadly, ale tedy ne za našich životů. Ale není vyloučeno, že se někde rozjede nějaké hnutí za daleko větší autonomii jednotlivých států. Ale ovšem to je prostě věštění z křišťálové koule. Zatím něco takového nepředpokládám. Já jsem předeslala, že se budeme také věnovat útoku Trumpových příznivců na Kapitol, protože to je právě teď asi všude nejprobíranější téma. Kvůli němu prý hrozí Donaldu Trumpovi impeachment, tedy odvolání, sesazení. Pojďme se na to podívat postupně. Řekni mi, vyzval prezident Trump své příznivce k násilí? Vyzval je k útoku na Kapitol, jak nám je velmi často prezentováno? Absolutně ne. A on je vyzval k pochodu na Kapitol a tam udělal několik chyb samozřejmě. On potom, co se před tím Bílým domem a Washingtonovým památníkem sešlo, média to moc neuvádí, ale odhaduje se 200 až 250 tisíc Trumpových příznivců, a on to rozjel tou svojí televizní komediální, dalo by se říct, jako rutinou, i když tentokrát mě připadala velmi ufňukaná, na Trumpa až nezvykle ukňouraná, tak nakonec vyzval, říkal, a teď půjdeme na Kapitol, půjdeme tam společně, a tam už hned selhal, že tam s nimi nešel, anebo to neměl říkat, ale v té větě je, půjdeme tam mírumilovně a vlastenecky. To tam přímo zaznívá. To tam přímo řekl, a to jak televize ABC, tak CBS tohleto z toho jeho projevu střihla. Ne. A jak to tedy víš? Protože jsem se na to díval přes jiné televizní zdroje, jako je Newsmax,
A hlavně přes YouTube, kde lidi natáčeli všechno. Dneska každý má telefon a natáčí úplně všechno. Jako chvilku mi to trvalo, probíral jsem se s tím, musím říct, tak dobré 2 hodiny. Ne v jednom kuse, protože na to se nedá v jednom kuse koukat, pochopitelně. Ale je to tam a na YouTube to bylo. Nevím, jestli to tam ještě je, jestli to taky není zlikvidováno, ale to skutečně řekl. Protože k nám we už will se... walk there, you know, peacefully and patriotically. A to tam skutečně jako řek. Ale nešel tam s nima, to byla zásadní chyba. Já už jsem našla jenom, a jak tu skončíme, půjdeme spolu ke Kapitolu fandit našim statečným senátorům a kongresmenům, ale některým asi tolik ne, protože když budeme slabí, tak si svoji zemi zpátky nevezmeme. Musíte ukázat sílu, musíte být silní. To jsem už našla já. A opravdu jako to tam někdo všechno je. Cíleně vystřihl tato slova? Musel, protože to tam určitě bylo. Jako to mohu odpřísáhnout. Dokážeš si představit, že i s těmito vystřiženými slovy by kterýkoliv normální soud na světě uznal tento projev jako povel k útoku nebo k násilí? Já si myslím, že nikoliv, že to skutečně tam žádné násilí není. Dokonce i ten, ta pozvánka, která byla na tohleto shromáždění, která se šířila právě po sociálních sítích a tak dál, tak tam byl zase určitý citát zase z druhé strany vystřižený z těch Donaldových řečí a tam říká let's go there and be wild, jako pojďte tam a buďte divoký. No, to tam skutečně bylo na té pozvánce. Aha. Jo. Ale zase buďte divocí, neznamená výzvu k nějakému násilí, je to přehánění, to televizní přehánění, co já si myslím. A jako, já když jsem to četl, tak mě v životě nenapadlo, že by to mohla být výzva k nějakému násilí. Někdo to tak může interpretovat. Říkám, Donald Trump právě v těch posledních dnech byl pod úžasným tlakem a hlavně velikým zklamáním, protože on neprohrál ty žaloby u soudu. Ty soudy se jimi odmítly zabývat. A já jsem teda sledoval situaci u nás v Pensylvánii a skutečně mě nikdo nepřesvědčí, že v těch volbách nedocházelo k podvodům. Já k tomu mohu dodat nějaké příklady, ale ten můj hlavní, a to já zásadně tvrdím, je, že když se vžil do kůže Joe Bidena, který vystupuje jako prezident sjednotitel. Chce sjednotit všechny Američany a teď má 74 milionů voličů, kteří mu nedůvěřují. Tak jak se toho Donalda Trumpa nejlépe zbavím, když si věřím, že ty volby byly poctivé? Tak ho vyzvu, že uděláme společnou komisi republikánům, demokratům, celkem malou, každá část té komise si najme příslušné odborníky, statistiky, IT, specialisty, volební, zkušené komisaře a tak dále. A půjdeme a prověříme společně třeba ve 2 státech ty výsledky. No a pak se teda ukáže, že ten Trump, když já tomu věřím, je skutečný magor a najednou já mám 50 milionů lidí, kterým se otevřou oči. Ale on to neudělal. Ani nenaznačil, že by něco takového mohl chtít. Jo. A jak přitom, si to vykládáš? Protože, tušil, že to ta čistý, že to čistý není. A říkám, ten důkaz asi nikdy neuvidíme, ale pro mě to znamená, že výsledky těchto voleb už navždy budou prostě poskvrněny tou nedůvěrou. Třeba byly v pořádku, ale to z mé strany, ty demokraty to nezvládli takhle, nebo nepřemýšlí, což je taky možný, ale spíše to v tom, že ty nepravidelnosti, jak se tomu říká, tam skutečně byly. Dušane Neumanne, já musím říci, že když jsi mi řekl, že skutečně existuje nejenom na jednom mobilu natočený projev, ve kterém vyzývá Donald Trump, aby lidé šli ke Kapitolu míru milovně, tak si neumím představit, že když toto třeba CNN vynechá, vystřihne, že to je v Americe těm příznivcům jedno,
Žije Amerika tím, jak vlastně zněl ten projev a zda to byla skutečně výzva k násilí? Tak já tam teď nejsem, takže to říct nemohu, ale všichni moji známí, s kterými komunikuji, tak to jako výzvu k násilí neberou. Dokonce ani ti jaksi liberálové, který má mezi umělce a tak, taky tohle není ten problém. Ten problém je, že ti příznivci, tedy příznivci, to skutečně a rabiáti, že, kteří tam jsou, a ty se vždycky jako objeví. Takže ten útok podnikli a že to skutečně udělali a že tam došlo k tomu, že tedy zabili toho policajta z Kapitolu tím, že ho praštili nějakým minimaxem přes hlavu. A na druhou stranu ta policie zastřelila tu příznivkyni, tu pilotku, tu Ashley. Takže ty ostatní údajně, tedy další dva nebo štíce, jak to byly nějaký jako infarkt, něco podobného, takže to se dá sice k těm ztrátám připočíst, ale tak nebyla to výsledek fyzického násilí. Já se na to ptám, protože Twitter se pasoval do role samozvaného soudce a vyhodnotil ta slova Donalda Trumpa jako výzvu k násilí a prezidenta na Twitteru nejenže zablokoval, ale dokonce mu vlastně doživotně kompletně smazal profil. Rezonuje tady tento čin naprosto precedentní čin rezonuje Amerikou, nebo jenom mě to vyráží dech? A ne, to skutečně rezonuje nejen Amerikou, protože dá se říct, že největšími kritiky Donalda Trumpa byly Angela Merkelová a prezident Macron a ti oba vyjádřili tedy velké podivení, že si Twitter něco takového vůbec dovolil a že to ukazuje na velmi nedemokratické poměry na té mediální scéně. Čímž si to, myslím, potvrdili. A Američané to potvrdili asi tím, že akcie Twitteru klesly okamžitě asi o 10%. Kolega, když jsme o tom spolu hovořili, tak říká, že tohle je zlom v celém pojímání západní demokracie, protože jestli si politici nechají líbit, že nejmocnějšího muže světa opravdu típne soukromá firma, pak tady zakrátko už nebudou vládnout politici, ale nikým nevolení majitelé nadnárodních internetových gigantů. Co s tím, co se vlastně v Americe děje pod povrchem na základě tady tohoto činu? No, to je to, co mi připomíná ten Mussoliniho korporativní fašismus, kde se tehdy tedy nejen největší průmysloví giganti Itálie, ale i odbory spojili a vlastně vládli společně, nebo vláda nemůže udělat nic bez průmyslové základny nebo ekonomické základny. A tady díky tomu, že se struktura vlastně průmyslová mění nebo hospodářská mění a sociální sítě a ta informační revoluce, co byla, tak ta dnes vlastně převažuje a tvoří velmi podstatnou část národního produktu, tak získala na síle. A pochopitelně, že továrna, která vyrábí nůžky a hřebeny, tak nemůže mít takový politický vliv jako rozhlas, televize, tisk, který se spojí s politiky, protože jediným způsobem, jak ti politici to mohou ovlivnit, je zákony. A jeden z posledních, na z posledních snách Trumpovy vlády byla povolat k zodpovědnosti právě na tomto poli Google, Apple a Amazon a snaha ty společnosti rozdělit. Rozdělit tak, jako kdysi Ronald Reagan dotáhnul rozdělení Mama Bell na AT&T a další firmy. Protože dochází k monopolizaci několika málo gigantů vlastně celé informační sféry a to pochopitelně je pro jakoukoliv demokracii zhoubné. Když se
příznivci pravicového myšlení konzervativních stran začali odhlašovat z Twitteru a chtěli se přihlásit na síť Parler, tak ji zrušil. Myslíš si, že to projde? Já, protože neznám přesně strukturu a jak to funguje, co to dá a jaké jsou legální kroky, aby si někdo založil vlastní síť, velké sítě serverů, kolik to stojí a tak dál. Ten Parler byl vlastně vyhoštěn Amazonem a hledá novou síť, novou základnu, na které by začal fungovat. Musí založit, kde na to sežené peníze a kdo mu to dá, je možné. Dokonce se proslýchalo, že Donald Trump plánoval založit takovou síť po odchodu z Bílého domu. Ovšem dneska má ty starosti trošičku složitější, protože to, co se děje, je snaha o jeho totální zničení. Úvěrovou politiku mu vypověděla Deutsche Bank, která jinak financuje všechny ruské oligarchy úplně bez jakýchkoliv skrupulí. Uzardění, ano. Jo. A New York mu teď začíná likvidovat licence jeho hotelu na Manhattanu, protože soudruh de Blasio to tam nemůže strpět a pokud bude mít tu sílu, tak to udělají. PGA odmítla turnaje golfové na golfových hřištích Donalda Trumpa. Tam se s nima bude soudit, protože to jsou dlouhodobé jaksi smlouvy. Prostě ten útok na jeho totální zničení je až neuvěřitelný. Vlastně snaha zlikvidovat ho nejenom politicky, ale také ekonomicky, informačně po všech úplně, stránkách. Totálně ho vymazat. Nutno přiznat, že ty jsi to už zmiňoval, že i politici se vyděsili tohoto extremistického kroku, tedy toho smazání profilu americkému prezidentovi. Vyjádřili se i ti, od kterých by to už možná člověk ani nečekal. Ty jsi zmínil Angelu Merkel, prezidenta Macrona, ale také europoslanci, eurokomisař. Došlo jim, že pokud by nad tímto mávli rukou, nemuselo by trvat dlouho, kdyby se opravdu museli ptát vládců internetu, jestli si mohou dovolit ten či onen názor prezentovat. Myslíš si, věříš, že to donutí tyto informační giganty k nějakému činu? Tím si nejsem zcela jistý, ale myslím si, že to americké veřejnosti nebude lhostejné, že až přejdou ty hysterické výlevy a až se ta situace trochu uklidní a až začnou normálně jde na vlastní kůži vnímat to, že tady dochází k monopolizaci, takže si to nějak nenechají líbit. Já, proč jsem mírným optimistou? Výsledky posledních voleb, my všichni se, nebo i média se soustředujeme na to, že to prohrál Donald Trump a že republikáni ztratili většinu i v Senátu, kde si nejsem jist, jak moc se na tom, na té ztrátě Donald Trump podílel. On v poslední chvíli do té Georgie jel, ale myslím si, že už to tam bylo trošičku připravené zase takovým tím způsobem, který se nám nelíbí, ale co třeba uniklo je, že v těch volbách bylo zvoleno 14 nových poslanců do sněmovny reprezentantů. Většina z nich jsou ženy a všechny jsou konzervativní. Což je takový výhled a skutečně ta sněmovna reprezentantů má tu většinu demokratickou, progresivistickou, velmi úzkou. A další volby budou za 2 roky a je velmi pravděpodobné, že tam potom proniknou i další kandidáti, kteří dnes se zdají příliš konzervativně radikální, jako třeba Candace Owensová, což je krásná asi 35-letá černoška, velmi konzervativní, ale přitom velmi otevřená. Konzervativní, ale ne ortodoxní. A těchto lidí, a zejména mezi menšinami, a zejména mezi černochy, začínají ty lidi přibývat. Což mi dává trošku, jako dodává toho optimismu, který ho jinak dneska je pomáhlo. Dušane Neumanne, jsem moc ráda, že jsi přišel a jsem ráda, že jsi nám nabídl tento pro mnohé překvapivý pohled na věc. Díky. Nashledanou.
Milí posluchači, jsme rádi, že vás naše vysílání zajímá a že nás posloucháte na webu, Facebooku či YouTube. Vážíme si toho, že nás podporujete nejen svým zájmem, ale i finančně. Vaše příspěvky, které nám posíláte na účet 10 10 34 90 16/2700, jsou pro nás klíčové a umožňují nám v Kupředu do minulosti pokračovat. Děkujeme. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.